VOD tipy. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalších VOD tipů, pořadu, ve kterém se podíváme na různé novinky na streamovacích službách. V tuzemské premiéře uvádí Kanál Plus dvě řady dramatického dánského seriálu Cesty páně. Cesty páně pojednávají o náboženství, víře a existenciálních otázkách. V centru příběhu je rodina protestantského kněze Johannese Kroga. Krog v podání Larse Mikkelsena je vášnivý kazatel, který se snaží probudit víru v každém. Jeho syn August je také duchovní a má ambice stát se biskupem. Na rozdíl od syna Christiana, který se vydává na cestu vzdoru do Himaláje. Příběh Cesty páně je dílem významného dánského scénáristy Adama Price, který stál za úspěchem seriálů Vláda a Boj o těžkou vodu. V Cestách páně září Lars Mikkelsen, známý ze seriálu Ahsoka, Sherlock, Zaklínač či Království. Lars je starší bratr známějšího herce Madse Mikkelsena. Netflix přináší reality show inspirovanou mimořádně sledovaným seriálem Hra na oliheň. V tom šlo o peníze a životy. V novince Hra na oliheň s podtitulem Výzva půjde pro změnu jen o peníze, a to konkrétně o 4,5 milionu dolarů. Dle dostupných informací se soutěže zúčastnilo 456 lidí, z nichž někteří během klání omdlévali z důvodu prochladnutí či únavy. Vítěz může být však jen jeden, a tak musí jednotliví aktéři taktizovat, chovat se prostě a jednoduše nekompromisně. Bude to větší zábava než nedávno uvedená reality show 007 Road to a Million, inspirovaná filmovým světem Jamese Bonda? This is a $4.56 million game. The money is showing. Zvířata ve světě lidí v animované tvorbě nejsou ničím novým. Ještěr v hlavní roli ale přináší zajímavé zpestření. V novince platformy Netflix s názvem Leo. Leo je 74-letý ještěr, který školní terárium vymění za jeden útulný byt a dětskou společnost. Dobrodružství a boj o přežití může začít. Za námětem animáku Leo stojí komik Adam Sandler, který v originálním znění propůjčil hlas charismatickému ještěrovi. Vznik filmu zaštítili zkušení tvůrci mající na kontě například seriál Hotel Transylvania nebo Sherlock Holmes. Díky tobě zvládnu cokoliv. To skončí špatně. Nemáš to lehké, ale věř mi, že tohle jsou nejlepší roky života. Tohle je neskutečný! Kriminální thriller s komediálními prvky Black Klansman z roku 2018 se připomíná díky HBO Max. Film Spike Lee byl oceněn v Cannes velkou cenou poroty a pojednává o skutečných událostech, kdy se černošský policista naboural do rasistické organizace Ku Klux Klan. Filmu nechybí humor, autorův originální rukopis a atributy typické pro subžánr blaxploitation, který zaznamenal největší slávu v 70. letech minulého století. V hlavních rolích se představí Adam Driver a John David Washington. We're on a roll, baby. America first. America first. If I would have known this was a clan, I wouldn't have taken this mother. 50-letý řecký režisér Yorgos Lanthimos se může pyšnit řadou ocenění, včetně nedávného Zlatého lva z Benátek za novinku Chudáčci. Autor extrémních psychologických dramat prvně skutečně zaujal v roce 2009 filmem Špičák, který ve svém portfoliu nově uvádí platforma Quiff TV.
Děj snímku je situován do domu obehnaného vysokou zdí, kde žije podivná rodina. Otec, matka, dvě dcery a syn. Objekt může opustit pouze otec rodiny. Co se stane, když dojde k porušení pravidla a zavedený režim je narušen? Lanthimosův špičák snese přísná měřítka artové tvorby a dobře funguje jako mrazivá sonda do světa manipulátorů a jejich obětí. To by bylo pro dnešek všechno. Díky moc vám všem za pozornost. Nezapomeňte ohodnotit všechny filmy či seriály, které uvidíte na Kinoboxu, a my se uvidíme za týden.